Čaute, zdravím vás u dalšího videa strašidelných historek nebo příběhů, to je jedno. Tak jdeme rovnou na to, ne? Tak jo. Tak, mamičin hlas mě volal do kuchyně, ale když jsem se tam vydal, slyšel jsem, jak maminka šeptá z jiné místnosti. Nechoď tam. Já to taky slyšela. Ráno jsem se na displeji telefonu objevil fotografii sebe sama, jak spím. Bydlím sám. Pozoroval jsem svůj obraz v zrcadle, jak na mě mrká. To je teda hustý, no. Tak jo. Lékaři upozornili pacienta, že po amputaci může pociťovat fantomové bolesti. Nikdo ho však nevaroval, že ledové prsty amputované ruky ho budou škrábat na té druhé. Tak aha, to by mohlo stačit po dnešní příběhy. Děkuji vám, jak vidíte za mnou, tak už je večer. Aktuálně, kdy to točím, tak je 17:46. 17:46 večer. Takže si užijte dnešní večer. Hezký večer, dobrou noc, čaute.